Vítám vás u dnešního videa, které je tak trošku na objednávku jednoho z mých odběratelů na kanále YouTube. A máme tady setovou vysílačku od Monstru na 2,4 GB. Je to v podstatě k modelu Monster Sport Cup S2. Vidíte, že to je vysílačka v módu 2, to znamená plyn na této straně, případně u tohoto modelu směrovka a tady je potom výškovka a samozřejmě křidílka. Tady je potom přepínač letových režimů a tady je tlačítko na provedení akrobacie. Dioda stavu zapnutí, párování a trimy. Nic víc, nic míň. Tak, tady by pak měla být anténa někde zde a já teďka se podívám do útrop, abyste viděli, jak to vevnitř vypadá a že ta setová vysílačka tak, jak funguje, je v naprostém základu, ano? Takže, abyste se do ní mohli dostat, tak v podstatě je lepší i udělat tady ten zadní kryt a teď tady máte 1, 2, 3, 4 šroubky a dva tady v držáku. Ty už jsem samozřejmě odstranil, takže teďka si to trošku oddálíme a podíváme se dovnitř. Je potřeba nejdřív oddělat tady ten horní díl, který je vlastně takový jakoby zajišťovací a pak už jenom velice jednoduše otevřete tu vysílačku tímto způsobem a abych se dostal tady dovnitř na tu řídící desku, tak musím odepnout z té desky napájení. Jo? Tím pádem tady teďka vidíte, jak to vypadá a toto je anténní modul, to znamená to, co jste viděli tady, to je jenom v podstatě plastová pojistka, aby ta vysílačka držela k sobě a jsou tady ty přepínače. Tak a když teďka budu chtít se dostat na tu řídící desku s těma gimbalama, který vlastně řídí ten model, tak rozhodně nemůžete očekávat v tom, to případě nějakou jako high-tech technologii, halové senzory a podobně. Budou tam prostě úplně jednoduché senzory pro potenciometry, jo, nebo všechno to bude na základě potenciometrů a žádný zázrak se tam samozřejmě konat nebude, ale ať je to jak chce, tak tady tohleto funguje v mým názorovým spektru naprosto v pořádku a jako citlivost těch páček, zejména v tom manuálním režimu, mně připadá naprosto v pořádku. Tak já budu muset bohužel tady asi povolit všechny tady ty menší šrouby. Vám zazdám trošku blíž, abyste viděli, co dělám. Pak vám to samozřejmě přiblížím, nechávám kameru na automatice, aby mě to nějak smysluplně zaostřila. Je to jenom o tom, že ten člověk si prostě přál, abych ukázal, jak složitá je vevnitř ta vysílačka. No samozřejmě není, že jo? Protože pokud má stát celý set letadla o rozpětí 50 cm 2800 korun, tak tam nemůžou dát vysílačku v cenové relaci, já nevím, plácnu 5000 korun, že jo? Já dovolím takhle, ať se mi to líp dělá. Doufám, že to bude stíhat telefon zaostřovat, protože abych se dostal vlastně k těm gimbalům, tak všechno tohle musím povolit a doufám, že to bude stačit, abych se dostal tam, kam potřebuju. Tak. Takže teď už jsem povolil úplně všechny šrouby, které šly. A už by to mělo jít nějakým způsobem. A, ještě tady mám jeden šroub. Nechápu, proč ta deska je chycená tolika šroubama, když by mohla být chycená v podstatě na krajích. Aspoň tohle je poctivě uděláno. A předpokládám, že teď už bych se měl dostat sem. Tak. A tady teďka vidíte, že to je velice jednoduše uděláno. Tady je to zapínací tlačítko, napájecí tlačítko, to je ta dioda,
zapojení těch přepínačů. A tady je anténa s takovýmhle krátkým anténním vývodem, jo, na 2,4. No a tady, když se podíváte dovnitř, jak ty gimbaly vypadají, tak jsou to normálně úplně obyčejný potenciometry, které se snad nedají ani nějakým způsobem naladit nebo nastavit tam nějaká pružnost, odezva pružiny a podobně. Prostě to je ta realita. Ale zase ta vysílačka funguje a třeba i tahle vysílačka mě s mým sportkabem měla dosah přes 300 metrů ve volném terénu u země. Takže za mě i taková anténka 2,4 už fungovala za mě docela obstojně. Tak, takže teďka už to zase musím vrátit zpátky tak, jak to bylo a smontovat to zpět. Než to ještě se smontuju, tak samozřejmě udělám nějakou fotku. No a to je realita. Je teďka na vás, na odbornících, na elektrotechniku, jo, jestli vám to dá něco. Tohle bylo dělané opravdu na zakázku. Tady je dokonce i označení té desky řídící. Na tom opravdu nic není. Kdybych vám rozdělal svůj Taranis X9D+, což rozhodně dělat nebudu, tak tam uvidíte úplně jiný střeva. Ale takhle, jak to je, to za mě prostě funguje. A jako myslím si, že pro úplného začátečníka je úplně zbytečný, aby tam bylo něco high-tech. Takže jo, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a uvidíme se u nějakého dalšího videa.